My jsme se dneska tady s Tomem, já to začnu, jo. Já mám tady chuť slinu. My jsme se dneska potkali s Tomem a já vždycky, když si mám s Tomem potkat, tak se strašně těším několik dní dopředu, protože každý ten rozhovor mě někam posune, něco se díky němu uvědomím. A my jsme doteďka vlastně si neřekli, o čem si budeme povídat. A až teď jsme na to tak jako naťukli. A Tome, byste řekl tu ideu, kterou jsi teďkom tady nastínil předtím, než jsem to tady zapnul. No, já jsem ti říkal, že jsem teďka plnej tématu lokalizace života. Uh-huh. Včera jsem složil, myslel jsem si, že 2,5, pak jsem se dozvěděl, že 3000 kusů téhle knihy. Uh-huh. A jinak to je kniha Naše budoucnost je lokální, která vlastně pojednává o tom, proč a jak je důležitý žít tam, kde většina z nás dneska bydlí. Je to o tom, jak znovu lokalizovat vlastně naše životy jako protipol ekonomické globalizace. A já jsem teďka říkal, že jsem poslouchal rozhovor autorky s Gáborem Maté, což je další vlastně autor, kterýmu vydáváme knihy. A oni se vlastně bavili o tom, že úplně nejpodstatnější pro život je, jak vychováváme naše děti a jak pěstujeme naše jídlo. V té angličtině how we grow our food and how we grow our children. Tam říkali. Tak jsem si říkal, možná, že ty děti, to je obrovský naše společný téma, jídlo vlastně taky, že ho jíme všichni. Tak pojďme do tohohle, pojďme tohle nějak jako rozpovídat. A já jenom uvedu, že já musím. Jo. Tomáš napsal tuhle úžasnou knihu, je to, neděste se toho rozsahu. Salátovka už. Já, protože vlastně snížím se. Je to kniha pro celou rodinu, my jsme ji četli, se synem, s partnerkou, prostě zleva, zprava. Je tady tolik inspirací, že jako za mě to je fakt, a čet jsem od řeckých, já jsem čtenář, od řeckých filozofů přes vlastně různý ruský, vlastně to jste, ale tohle je fakt klenot. Jo. Jako je ve mně, jako hluboce zapsaná, proto je taková salátovka. Podobnou salátovku mám jenom Krišnamurtýho a tuhle, protože se v těch knihách hrabu pořád. Jo. Takže kdo chcete si srovnat trošku informace o tom, jak školství funguje, jak fungují korporace, jak jsme na tom tady ohledně planety a ohledně jídla a tak dál, tak vřele doporučuji tuhle velmi inspirativní knihu. Možná budete mít fáze jako já, kdy se u toho budete smát, budete se rozčilovat, budete až nasraní v některých fázích, když jako vidíte, jak to funguje. Jo? Ty to totiž tomu dokážeš tak úžasně vysvětlit, že člověk pochopí principy, které do té doby vůbec nevnímal. Jo? Tak snažil jsem se o to, tak se je dát, to, jestli tomu je rozumět. My, vlastně, když jsme se nad tím potkali, tak ty jsi byl ve fázi jako úsměvu, říkal, že to je tak vtipný. To byla ještě totiž škola, jo, a v tom se pohybu, tomu rozumím, ale a pak jsi mi začal psát, že už ti do smíchu není, že už je to takový jako vážný. A právě tohle to je tak, a ty v podstatě předpokládám, že tady toto pojednává hodně i o tom, co zapisuješ, co píšeš ve své knize. Je to takový, jako já jsem to nedokázal napsat na 150 stránkách, jako tahle autorka, já jsem potřeboval 640. Ne, tohle je širší, řekl bych. Tady se to hodně, ona vysvětluje právě, co je ta ekonomická globalizace, že to je prostě systém smluv o mezinárodním obchodu, který umožňují vlastně těm obrovským firmám ovládnout prostě naše životy a jaký je ten protipol. Jasně. Což je ta lokalizace, je tam hromada prostě příkladů. Takže je to takový jakoby výseč toho, o čem jsem psal já, ale řekl bych ta podstata, že to je jako to podstatný. Tome, kdybys třeba ty sám ve svém životě, jak ty vnímáš ty věci, které ta paní popisuje ve svém okolí? Že ty jsi tady psal na nádherný texty o tom, v čem bydlíš. Tak kdyby si fakt zkusil jenom tak lehce jako naťuknout, v čem vlastně mnoho z nás žije a nevidí to. No, já mám pocit, že ta knížka mi pospojovala hodně věcí, které se snažím nějak do velké míry intuitivně žít. Já jsem si uvědomil, že už 16. rok, protože u mě tyhle ty snahy nastartovalo narození Valči, mý první dcery, kdy jsem zjistil, že bydlíme v městském bytě obklopený cizejma lidma a že jsme vlastně na to sami, že Péťa, manželka, je zavřená na té mateřské samotce, taková ta, že my dva jsme si o tom povídali nespočetněkrát. Tenkrát jsem ještě vůbec nevěděl, jak nebezpečný to je, toxický, jak náročný. Ale začal jsem to zkoumat. Přišel jsem tenkrát na co-housing a ekovesnice a potřebu té veliké rodiny. A hodně mě ovlivnil můj africký kamarád, který vlastně, pro kterýho vlastně to, jak žijem, je úplně nepochopitelný. A, protože oni žijou pohromadě. Žijou pohromadě a ty děti vlastně furt držej.
mají na zádech, nebo prostě nějak se jich jako dotýkají, takže tam vlastně vůbec nebrečej, zatímco ty naše řvou furt, tam je necháváme i jako vyřvat. No, takže to je nějak 15-16 let nazpátek, pak jsem udělal nějaký ty kotrmelce s přestěhováním se na vesnici, že to bylo jako fakt špatně, to byla slepá ulička. A teďka 8 let nějak jsme zakotvili s cílem zakořenit, zkusit opravdu žít tam, kde normálně bychom jenom bydleli dřív. Mm-hmm. Takže máme tam jakous takovou sousedskou komunitu. Založili jsme KPZ-ku, komunitou podporované zemědělství, takže máme jídlo vlastně. Ale tohle to je, toho bych se teď chvilku zůstal. To mě fakt zajímá. Jak někdo nás poslouchá, chtěl by to a vůbec neví, jak má začít. Tak co jste udělali? Jinak funguje to tak, že vy si naobjednáváte jídlo, nebo popište, jak to funguje a jak jste začali. Teď myslíš tu KPZ-ku? KPZ-ku, to mě zajímá. KPZ-ku jsme začali mojí bolestí, kdy jsem stál uprostřed supermarketu. Teď jsem věděl, že vlastně tam nic nechci, ale vlastně jsem nevěděl, kde jinde to jídlo sehnat. Jo. Připadal jsem si jako vegetarián, který si má vybrat mezi hovězím a vepřovým, jak říká jeden můj oblíbený autor. Víš, že prostě... Strašná bolest. Ale ta bolest byla tak důležitá, že vlastně už ani nevím jak, jsem se dozvěděl o Honzovi Valeškovi a o systému KPZ. A že na Toulcově dvoře je nějaká KPZ-ka, kam ty si můžeš vlastně přijet pro... Takže komunitou podporované zemědělství. Tak se to jmenuje, je to systém, který, s kterým přišli možná ve stejný čas, nevím, teďka v Japonsku a ve Francii. A Honza Valeška a lidi kolem něj je člověk, který to vlastně přinesl do Česka. Jo. Tady to představil, našel první zemědělce, zelináře, který, především zelináře, ale vlastně obecně zemědělce, který byli ochotní vlastně navázat kontakt s městskýma rodinama, se skupinama městských rodin, který jim dopředu poslali určitý objem peněz a oni jim pak v pravidelných intervalech vlastně to jídlo zavážejí. To je ten systém. Jo. A my jsme začali... Takže nejdřív jsem jezdil do toho taky přes celé město, tak jsem jel do toho Toulcova dvora tam prostě s batohem a vezl jsem si nějakou červenou řepu a byl jsem šťastný jako blecha, že máme skutečný jídlo. Že jo, protože jsme si to nějak, že jo, neměli jsme zahrádku nic, rodiče daleko. Tak to byl začátek, až pak díky jedné mamince u nás ve škole nás napadlo, ona říkala, hele, prostě, a proč jezdíš do toho Toulcova dvora, proč nepoprosíme Honzu, aby nám to pomohl založit tady. Mm-hmm. A to je taky vlastně jako, vůbec si to nenapadne, až někdo musí říct takovouhle jako, jako absurdní věc. Tak jsme to s tím Honzou domluvili, Honza říkal, hele, potřebujete tři věci, potřebujete skupinku aspoň 10 rodin, potřebujete nějaký sedláky, tady ti dávám seznam, tak se s nima domluv a potřebujete místo, kam vám to bude vozit. A my jsme se domluvili s modřanským biografem, že nám tam nechají takovej plesnivý sklep. A nějak jsme to nakopli. A pak 2 roky to byla trošku jako práce, jakože bylo potřeba furt něco koordinovat, no, protože že lidi jsou zvyklí na supermarket, který je otevřený 24/7 a teďka prostě to jídlo přijede v pondělí a je potřeba v pondělí si ho vyzvednout, aby tě neschnilo. A teď prostě, já nevím, do začátku července ten Miloš, se jmenuje náš sedlák, tak vlastně nic moc neměl, protože ono se to pomalinko rozjíždělo, chladnější jaro. Až se to jako rozjede ve velkým, ale to je zas moment, kdy všichni odjedou na dovolenou, takže Miloš neví, co s tím. A pak přijde podzim a ta zelenina, jako pak už je to jako ve velkým. Takže spousta takových nenaplněných očekávání, spousta divných věcí, ale dneska střih, od, že to bylo 2014, teď je 2021, tak je to vlastně úžasný. Je nás v tom asi 70 nebo 80 movřanských rodin, komunikujeme přes Basecamp, takový elektronický nástroj. Je to velmi demokratický, to znamená, že kdokoliv může cokoliv zorganizovat, takže ty, když se koukneš do Basecampu, tak tam je fakt cvrkot. Tam prostě furt někdo něco nahazuje. Hele, mám med, tadyhle jsem sehnal dýně, jo, tadyhle prostě brambory, tadyhle plenky, jo, prostě tam řeší vlastně maminky, je to hodně ženská skupina, jasně. Jo, prostě pomoc s dětskama, tady teďka, teď tam někdo házel testování na covid ze slin, jo, takže vlastně se z toho stala sousedská svépomocná skupina, úplně jako geniální, důležitá ingredience pro to, aby si mohl žít tam, kde bydlíš, že máš najednou síť lidí, s kterýma si prostě můžeš pomoct. Jo. Protože sám bys tohle nedal, že jo, můžeš někde jezdit prostě s nějakým batohem pro nějakou řepu, ale je to prostě pekelný. Takhle v mým případě třeba teďka
já jsem 2-3 roky víceméně odpojený z té KPZ-ky, protože mám jiný projekty a jenom vlastně žasnu, jak to vlastně funguje a vidím ty hory krásného jako jídla. Mm-hmm. Tak zhruba takhle je to. A kolik let to teda trvalo do vytvoření už? 2 roky to byla trošku, ale zase si myslím, ten čas uběh a už je to dneska zase o trošku normálnější. Zase je víc ještě zemědělců, kteří jsou na to zvyklí. Víc lidí, pro který to už není tak divný. Je velmi snadný přijít za jinou KPZ-ku, aby ti poradili. Takže že... kdyby někdo se chtěl to rozjet, tak co by měl udělat? Nějaký tip? KPZ Info jsou, myslím, ty stránky a napsat jim těm lidem kolem Honzy Valešky, oni se tomu furt věnují a prostě poradějí, nasměrujou. Myslím, že tam je nějaká i jako databáze, takže se podíváš v tvý čtvrti, jestli tam je nějaká KPZ-ka a prostě do ní vstoupíš. Jo. A pokud zjistíš náhodou, že není, tak prostě ji založíš velmi, velmi snadno, ale ono už toho je dneska tolik, že prostě si myslím, že i tady na malý straně něco je. Je to možný. Plus teď na malý straně, to je jako další věc, je obživa. Obživu znáš, spolkový obchod. Obchod, který vlastně lidi, kteří z něj mají jídlo, i ty, kteří do něj dodávají. Na Florenci jsme to založili. Pak ještě existuje v Tišnově Hojnost a teď tady vzniká na malý straně. A kde? Nevím, ale jsem v nějaký mailový komunikaci, kde lidi, kteří vzešli z KPZ-ek, se rozhodli, že už jim to nestačí a že si chtějí založit krám. Aha. Výhoda spolkového krámu je v tom, že to je vlastně alternativa supermarketu, která je bio, bezobalová, místní, sezónní, vlastně jako je to tam správně. Není to, ty KPZ-ky je trošku problém, že prostě přijde jídlo a ty si ho musíš někde prostě jít vzvednout. Jasně. Většinou. A tohle jako obchůdek? A tohle je vlastně obchůdek, který má nějakou otevírací dobu, takže si tam přijdeš, nemusíš nic objednávat dopředu a prostě si vemeš, že jo, suchý věci, mlíční věci, maso, zeleninu, cokoliv prostě potřebuješ. No. Mm-hmm. To je hezky. Takže to je další taková moje jako naděje, že těchto míst bude víc, protože tam možná stojí za to říct, jak to funguje, že my zaplatíme nějaký jednorázový, říkají tomu investiční poplatek, mm-hmm. v našem případě asi 4000 korun, z toho se ten obchod buduje a rozvíjí. Ano. A pak platíme měsíčně provozní poplatek, teď nevím, 400 nebo 300, na rodinu je to víc než na jednotlivce, a z toho se platí provoz. Jo. To znamená provozní, který se o to stará, energie, software nějaký, na kterým běhá vlastně ta ekonomika. A my tím pádem nakupujeme vlastně za to, za co ten obchod nakupuje. Jo. Jakože ty velkoobchodní ceny. Mhm. Takže takhle to jako funguje. A super je, že je to jako demokratický, že vlastně jako vlastníš krám tvůj. Tohle to je úžasný tady tohle. To je pěkný. Kolik takových projektů je v Čechách? Nevíš, máš představu. Podle mě není nikdo, kdo by měl ponětí, protože to vzniká, to je na tom to krásný, že? Ono to vzniká od spoda, že prostě není žádná centrální evidence. My jsme se snažili tadyhle součástí této knížky příloha československých lokalizačních iniciativ, takže tam jsme si nějaký přehled udělali, ale není to vyčerpávající. Je to prostě KPZ-ky, pár příkladů, spolkový obchody, pár příkladů. Ale je toho je prostě spousta nádherných věcí se děje. Když si tuhle knížku přečtu, jakože já si ji přečtu hodně rychle, protože zrovna jsem tuhle dočet, jo, nebo zrovna asi 3 týdnama, tak v čem mě to může nakopnout? Když si vezmeš, že člověk to je hlava otevřená, přečte si tohle? Nakopnout, nevím, jestli je to nakopnout, ale myslím si, že ta kniha může mít obecně 2 základní přínosy. Za prvý ti může pomoct vymazat nebo zmenšit takovou tu slepou skvrnu v tom, co je příčinou těch našich problémů. Že jí se to fakt podařilo velmi jednoduše, že to je prostě paní ve věku našich rodičů a vlastně je to jako celoživotní myslitelka. Jakože to má fakt jako promyšlený už. Mm-hmm. Možná proto v té knižce není žádný zbytečný slovo, že opravdu ty věci dovede napsat stručně. Takže prostě pochopí, že tady je něco, co se jmenuje ekonomická globalizace, co to je, co to s náma dělá a že vlastně od toho vedou přímý nitky k extremismu, k populismu, k tomu, proč si prostě volíme všechny ty Trumpy, Babiše, Orbány a tak dále. Mm. Tak to je jako aha, jako jedno velký aha. Druhý může být to, jak takový to pochopení toho, jak důležitý je opravdu začít žít, kde bydlíš, se všem všudy. To znamená pracovat, nakupovat, obklopit se z těch cizích lidí, udělat ty lidi blízký, že najednou ti to jako aha, tyjo, ježišmarja. A třetí je, že je tam hromada právě inspirace, jak vlastně ten život žít, ne ho teda jenom bydlet, ne tam jenom přespávat.
Takže je to vlastně i taková jako praktická kuchařka a ukázka. A pro mě musím říct, že když se podívám do většinové společnosti, tak se chci rozbrečet, ale když se podívám i díky třeba této literatuře na okraji, tak je to takový zdroj naděje, toho všeho, co se děje. Teď třeba obecní pec v Chebu mě nadchla. Víš, že si prostě můžeš, bydlíš v Chebu, tak si prostě můžeš vzít ošatku s chlebem vykunitou nebo pizzu a prostě si to upečeš prostě v obecní peci. Jo, a potkáš tam se sousedama, probereš život, víš, že to prostě nějaký drinky si k tomu dáš. Pak místní měna teďka v Kyjově během covidu vlastně chcípla ekonomika, tak prostě vymysleli, že si korent, myslím to nazvali, kyjovský korent. Takže, což je něco, v co já teda jako hodně věřím a přál bych si, kdyby toho bylo víc a víc. Takže takovýchhle projektů najednou zjistíš, že je, akorát prostě v televizních novinách se o tom nedozvíš, v novinách se o tom nepíše, vlastně o tom nevíš. Jo. Ale jsou různě jako po okrajích. Mm-hmm. Tak to ti dává naději, že to může být i lepší. No, jinak já bych se asi jako rozbrečel. Mm-hmm. Častěji, než se rozbrečím, protože že jo, prostě jako není to dobrý ten mainstream. A kde si tuhle knížku lze objednat? A tady tuhle vlastně taky? People.com se jmenuje poplecom.cz, to naše nakladatelství, takže v našem e-shopu, plus je to plus minus v nějaký už i jako distribuci. My jsme to dřív moc neměli, ale... A daří se to dát i do distribuce nějaký? My se o to nesnažíme, ale chodí si. Jezdí si k nám různí distributoři, slovenský, český. Od začátku nám ty knihy prodává Martinus, což je taky jako velký e-shop taky. Takže asi stačí dát do Google ten název a ono to naše budoucnost je lokální. No. Helena Nornberg Hoč. A to ti člověče i jako takový vlastně jako... Možná mi to už jako nějak mění život, protože dvě věci se tam staly, které normálně já nezažívám. Za prvý jsme se spojili se slovenskýma kamarádama, který dělají lokálnost.org a ten appendix jsme připravovali československy. A vlastně to byl takový krásný československý projekt. A vlastně je, že máme pocit, že jako na tom děláme spolu. Ta kniha vyšla mimochodem ve slovenštině, ještě před náma. A tam je taky parta takových jako milých lidí. A pro mě je tohle hrozně důležitý, protože já jsem se, jo, narodili jsme se v Československu a mě to chybí. Mně chybí ta slovenská kultura, protože ona je v mnohem jiná. Že jo? Oni jsou takový jako na vztahy a na hezkost a emoce a my jsme takový technický, aby to fungovalo. A tak se to krásně jako doplňuje. Takže to bylo takový jako jsem rád, že jsem něčeho takového československého součástí. A potom skupina lidí kolem té Heleny vlastně vykopla globální, legrační, globální, lokální, lokalizační hnutí. Což je taky vlastně důležitý říct, že ona není proti globalizaci ve smyslu globální spolupráci. Naopak, my musíme spolupracovat, že většina problémů je globálních. Ona je proti tomu systému... komerčnímu globální. Systému těch smluv o mezinárodním obchodu, který vlastně umožňují nadnárodním korporacím a kapitálu prostě přesunout se ze dne na den kamkoliv. No. Což pak má ty devastující účinky. Takže já mám najednou i pocit, že jsem součástí tady nějakého jako... Píše mi paní s nějakým takovým jako norským jménem, pak mi píše nějaká Viktoria, Helena bydlí v Austrálii, je to vlastně, jako a děje se to strašně moc. A ona ještě, taky mě fascinuje, že jsem vlastně o ní do minulých Vánoc nevěděl. Přitom je to paní, která dostala nějakou alternativní Nobelovu cenu, povídá si s Dalai Lámou, povídá si s Chomskym, povídá si s Vandanou Šivou, vlastně je to... jako v okruhu těch pro mě vždycky jako gurů, ke kterým jsem vzhlížel, tak je to prostě paní tohohle toho jako ranku. No. Takže celý je to pro mě takový teď jako nový, velký, pojmenovalo mě to spoustu věcí a hrozně tím žiju. No. A přál bych si tomu nějak jako přispět, protože my jsme v části světa, kdy tu infrastrukturu, kterou k životu potřebuješ, tak my máme že obrovsky rozbitou tady. Že jo, po roce 39 židovský obchodníci, 45 německý, po roce 48 český, pak ten dlouhý komunismus, pak jsme se v 90. letech krátce nadechli a pak přišly supermarkety. Jo. A vlastně jsme dneska, kde jsme, že prostě přijdeš na typický český náměstí a máš pocit, že to tam prostě zkrachovalo, vybydlený, prostě pojišťovny, banky, vše za 40, sázkový kanceláře, vietnamská všeho chuť a život je za městem v nějakým nákupáku. Proto se mi tak líbí na Malý Straně.
Já jsem z malé strany úplně nadšenej teď. A to si mě tak překvapil a taky natchnul, že, že mi taky přijde, že jedna z věcí, co bychom měli dělat, je vyhledávat tyhle místa tady česky, aby jsme vlastně zjistili, jak fungují. Jako pro mě druhý příklad je Litomyšl, že vlastně malinký městečko, kde se dlouho snažili nepustit si tam supermarket a vidíš to tam, že jdeš po tom náměstí a tam máme kamarádku, takže jdeš s tou kamarádkou a ty přesně jako, ahoj, jak se máš, a prostě, co děcka a co ty, a co budeme odpoledne budeme dělat tohle a tamhle slavnost a prostě nádhera, takže víš, že to jde a to je pěkný. A ta malá strana ještě, jak jsem, že jsme se viděli před barákem, tak my těchto těch zón tady máme v Praze dost, máš Letnou, Holešovice, Vinohrady, ale tam ti mě dost často přijde, že já přejdu ze Žižkova tím tunelem na Letnou a teď tam vidím takový ty hezky oblečený lidi, jak chodí s těma pejskama, teď srkají to pivo za 80 a laté za 85 a je to takový vlastně neskutečný, hipsterský, takový vlastně, když jedeš do nějakého toho malého města, tak vidíš kafe za 18, lidi s igelitkama a vidíš, že to je prostě jako úplně jiný svět, že máš tady geta bohatých a geta chudých a tady ta malá strana, aspoň podle té restaurace naproti tobě, prostě ceny menší, nižší než u nás v Modřanech. Tak to je přesně ono, jakože aby se někde dalo žít se vším všudy, tak to prostě musí být dostupný pro ty místní lidi. Nesmí to být prostě hipsterský, předražený, aby si to kupoval jenom proto, že druhý ukáže, že tam prostě patříš. To není ono. To je prostě blbě, není to udržitelný. Je to fakt krásný vylíst na ulici, nazdar sousedé, říkal, co dneska vaříte, chlapi, jo, tak to sestavím. A je to úplně nádherný. Je to fakt nádherný. A já ti moc držím palce, abys tady vydržel, protože ty seš přesně ten komunitní typ. Jako tebe mít za souseda, tak já bych prostě děkoval Bohu. Jo, už tady pár těch majitelů znám a to jsem tady fakt 3 týdny. Nebo tak, to jsem si, Milane, uvědomil, jak o tom teď přemýšlím u nás těch 8 let, tak jeden můj známý říkal, že potřebuješ anděla místa. Každá čtvrť, každá obec potřebuje anděl, ideálně víc, ale aspoň jednoho. Což je takový ten člověk, který je ťuká na dveře, otvírá své dveře, rozpleskává tam ten život, pořádá akce. A u nás je to prostě sousedka Katka a Péťa. Tyhle ty dva tam nemít. Petr. Tak je to prostě o něčem jiným. No. Pak když jdeš dál do ulice, tak tam máme další anděle. A ty jsi podle mě taky ten typ, víš, že ty se dáš do řeči s každým. S kýmkoliv, kdekoliv. A prostě furt se usmíváš a zveš prostě lidi domů, tak prosím tě tady vydrž a se tady líbí. A přispěj tomu, že to bude hub místního života. Jo. Protože čím víc takovýhle hubů budeme mít, tak tím líp pro nás, pro všechny. Mm-hmm. Máš teď v hlavě třeba nějaký před sebou, nějaký projekt, do kterého se chceš pustit, něco, co ti dává smysl a... Já bych teďka chtěl pomoct Peťce, manželce, dokončit Hostinu, což je kniha, na který ona dělá 2 roky a trošku ji do toho hodil vidle covid. Mm-hmm. Teď je covidová přestávka, takže bych asi měl říct, o čem to je, že to je kniha, která je o tom, jak jídlo svádí lidi dohromady. Jo. Takže je to vlastně kuchařka, ale je to hodně právě o tom, jak jídlo vlastně působí jako magnet na lidi. A základem té kuchařky je 12 hostin, kdy Peťka uvaří pro... Taky, že podstata Peťky je, že jí nudí, dalo by se říct, vařit pro méně než pro 10 lidí. Takže, no a teď dělá to s Pavlem Ovsíkem, což je fotograf, dělají spolu tu knihu. Ano. A já tam tak jako přidržuju tašku, meju nádobí a pomáhám. A teď mám právě za úkol dopsat tam nějaký texty, nějaký jako to. Tak na to se moc těším, že Peťka teď dotočí nebo dofotějí s Pavlem ty 3 hostiny chybějí. Ta poslední by měla být hostina v naší panelákové chodbě, což jsme dělali už 2x. A pro mě je to jako íbr, ukázka sousedského života, protože to je, že jo, vzpomeneš si, jak to u nás vypadá. No jasně. Hnusná, temná paneláková chodba. Sousedi vynesou židle, stoly, přinesou si jídlo a vlastně jíme spolu. Jo. Tak to je jako... Takhle podle mě by to nějak mělo být. Když už teda byliš paneláky, jasně, to už jako samo o sobě je blbě. Tak na to se těším. A těším se, až bude ta kniha. A pak já se leta těším na příručku o tom, jak se vytvořit práci. To já chci vlastně napsat už strašně dlouho. Mám to víceméně v hlavě napsaný a jenom potřebuju sednout a psát. Plus tam musí být nějaká rešerše ještě, že jsou, potřebuju
lidi jako seš ty, kteří si vytvořili práci, která je těžší, která je druhým užitečná, ideálně ale lokalizovaná, aby to byla prostě místní, což u tebe je, že ty přijímáš lidi tady a funguješ. A já sejdu takhle to patírko tady jenom z postele. Krása. To je krásný. No, tak na to se těším hodně. A pak mi nějak jako, pak nemám ani nějaký velký těšení, protože mi tak nějak jako žijem. Zahrádka fičí, teď... Ježiš, to ještě, no. to bych ještě... Můžeš, Tome, já jsem vlastně byl u tebe na zahrádce, to je možná prostor jako tahle místnost veliko, možná i menší trošku, možná jako toho. Mě se Sláva ptal na Instagramu, jak je to velký, tak já jsem si uvědomil, že naše zahrada, zahrada, výběh je 100 metrů. Zhruba. Fakt, a jestli vzpomeneš, ta zahrádka, kde já pěstuju zeleninu, je takovej jako, půl měsíc, dalo by se říct, takový tvar to má. Takže já odhaduju, že to má třeba 30 metrů, 35, 40. Jasný. Dneska jsem trošku jako tam, dneska mě to netěšilo, protože jak začalo teďka lejt, tak to všechno bují. A já, jak ten prostor je malej a chci, aby to bylo jako pestrý, tak některé ty rostlinky už se tam jako pletou a Kolik tam máš rostlinek na těch 30 metrech? Nevím, jako... No, já jsem tam byl a to bylo úžasné. To prostě... No a teď dneska přijede Sláma v botách, třeba to je moje zahradnická guru. A ta mi třeba minule poradila. Že taky tak fascinující, prostě 50 mě, jo, se učí furt. A to jsem, já jsem vyrost na Záhoncích, já jsem prostě mě vyučili babičky, ale spousta toho nevěděli. No a teď přijede Sláma, já jí tam brečím, že mě nejdou řekvičky, žádný rok prostě se mi nepodařily řekvičky, vždycky mě vyběhnou do květu, prostě jsou tvrdý, nevím, co dělám blbě, jestli blbá půda, blbě zalivám, nevím. A ona říká, no počkej, ale víš o tom, že když jsi viděl vykvetlou řekvičku, ono, když to vykvete, tak plody jsou takový vlastně jako lusky. Aha. A v těch luskách jsou semena. A ty lusky, ona říkala, že když utrhneš zelený, tak je to vlastně jako fazolový lusky chuťově. Aha. Takže já tam mám teďka přerostlou řekvičku, kterou dřív bych vyházel na lusky. Dneska se jich chci zeptat, jestli už je to jako na trhání. Akorát, proč o tom mluvím, je jak zapršelo. Tak ono, jak je to velká, těžká rostlina, tak to jako padlo. Jako puf, a teď to spadne jako do mrkve. Jo? Nebo tak, takže to tam máš, teď nevíš co s tím, tak to různě tam dělám, jako, mám takový jako tyče bambusový a různě to vyvazuju. Že jo, teďka zapršelo, je strašně mokro a to je vždycky šance rozsázet červenou řepu, mrkev, pórek, takže já rozsazuju a teď už nemám kam rozsazovat. Takže je to takový prostě, no, jakože mít to dvakrát, třikrát tak velký a k tomu nějaký sad, tak já bych byl tak prostě úplně jak blecha. Mm-hmm. Protože, ale hele, když to porovnám s bydlením předtím, tak krásný. Děkuju. Děkuju, no, zahrada je dobrá. Meditačně, fyzicky, zdroj jídla. Kolik toho vyprodukuješ vlastně na ty mini zahrádce zeleniny, kdybys to, dá se to nějak kvantifikovat? Já nevím, hele, sleze sníh a první, co máš, je mangold. Když se ti podaří polníček, tak začne z polníček, nějaký cebulky tam rašej, takový ty věci jako ze zimy. Mm-hmm. Pak se rozjedou, třeba fascinuje mě ta malá zahrádka, já jsem jako šetrnej člověk, takže mě líto cokoliv vyhodit. Takže když dám si sadbu salátu a teď vzejde 250 salátů, tak já to tam narvu. Něco rozdám po sousedech, po KBZ, ale třeba, nevím, 150 salátů jsem tam dal a to máš prostě v sezóně. Teď počasí docela přálo, takže to vydrželo třeba 14 dní, jsme měli saláty a každý den jsme jedli 5, 6, 7. Jo. A teď třeba 150 salátů z té malé zahrádky. Fakt, teď, no a pak máme druhý druh, teďka od loni od sousedky, tak jsem si schoval semínka a ten je jako trhací. Takže vlastně otrháváš, ono to furt roste, takový perpetuum mobile. Že jo, teď je hrášek, předtím byly jahody, vlastně furt tam něco bylinky, furt tam něco jako fičíš, teď budou kedlubny, už zase. Ty jsi na Instagramu ukazoval ten svůj osevní plán. To mě hrozně pomohlo. To bylo úplně grandiozní, teda. Vy jste museli mít jako tabulka, že jo, termíny, kdy to... No ale to já jsem objevil díky Instagramu, já jsem se rozhodl, mě v tom pomohl covid, protože to byla hromada času, tak já jsem řekl, já to letos pojmu vědecky. Věděl jsem, že spoustu věcí dělám tak, jak mě to naučili babičky, ale že to je prostě plně. Měl jsem permakulturní období, kdy jsem zkoušel se vyprnout na řádky, různě jsem to jako neril se na to a to mě vůbec nefungovalo. Tak letos jsem si řekl, že každou rostlinu si vygoogluju a zjistím si, kdy teda se
přesně, jako kdy doporučujou set nebo sadba, kdy ven, kdy sklízet, jestli, já moc jsem neuměl podzim, jo, takže teď jsem se naučil, že na podzim se určitý věci budou dělat, vždycky to bylo jako, že s vyplazeným jazykem mě skončila sezóna a vlastně já jsem měl dlouho hnědou zahrádku, tak teď se budu snažit, abych měl vlastně tu zeleninu díl. A někde jsem vlastně to sdílel na tom Instagramu a někdo mě tam dal link na nějakýho týpka, který vlastně parádní osevní plán a mě vlastně napadlo, že to je něco, co já vlastně potřebuju. Takže mám teď Valimi nakreslil osevní plán a já jedu. Víš, mapa. Hele, ale chceš napsat knížku i na to, že mi to přijde úplně... No, jako... Já jsem mater, tady je spousta jako lidí, kteří... A jsou na to knihy? Co, no. To, a to je zase velká vlastně... Ještě to tak hezky rozhovor, děkuju. Ty mi to úplně došlo. Je totiž zase... že jo, jako jedna z nejdůležitějších věcí, jak se dostat k jídlu. A jedna z nejpřirozenějších věcí, jestli to jídlo vypěstovat. Úplně jako, pokud nejseš vlastně jako ty úplně brzy ve městě, tak je to nejlepší. I když bys tady vlastně, ty tady máš taky, že jo, půdu, petříny. A to mě pomohla Lucka Sobová, se jmenuje, myslím. Ta studuje a myslím, že učí v Holandsku a věnuje se naší zahrádkářský, já někdy pořádně nevím, zahrádkářská, zahrádkářská je si menší, tak naší zahrádkářský tradici. A vlastně mi říkala, že na západ od našich hranic, konkrétně u ní v Holandsku, vlastně ta naše tradice je obrovským zdrojem obdivu, protože tady zahrádkářský kolonie, je to prostě až jako do Rakouska Uherska, kdy vlastně jako si tady ty lidi vždycky tu zeleninu vypěstovali, dřív ještě, že každý měl nějaký králiky nebo slepice. Já si vzpomínám, pro mě obrovský aha bylo 93. rok, studoval jsem v Holandsku a dělali jsme diplomku s jedním americkým spolužákem pro místní korporaci, která se snažila zmapovat český trh, aby se vyvážely uzeniny svoje. Jo. To bylo vlastně součást Sara Lee, což bylo Dow Egberts, tohle byla firma Stechemann. Takže my jsme pro ně připravovali nějaký jako business report o tom, jestli teda by se vyplatilo České republiky vyvážet čunku. A vlastně naším závěrem v roce 1993 bylo to, že nedoporučujeme, protože Češi vlastně si většinu jídla vypěstují sami. Jo. Že prostě každý má zahrádku, každý má ještě v té době králiky, to hodně lidí na vesnici prase, nutrie, nějaký kachny, prostě to tady všichni v tom jeli. No a nějak nám nedošlo, že prostě ta masírka supermarketů a ta reklama vlastně způsobí to, že fenomén Walmartu, nízký ceny, že prostě tyhle, co si to tady budu pěstovat a dřít se, když prostě ty okurky tady stojí 3 koruny, že jo, tak jsme prostě zasadili tuje, králíky jsme zrušili, pak ještě samozřejmě, jak šel čas, tak tam, kam chodili lidi pro trávu, pro králíky, tak tam se postavili domečky a vlastně už není ani kam chodit pro trávu. A střih, dneska máme prostě trampolínu, bazén, tuje a auto před barákem a se vším, co potřebujeme, si musíme vodit do supermarketu. Aha. Ceny už jsou daleko vyšší, už jsme zjistili, že tam není jídlo, ale náhražky a už je to prostě o něčem jiným. No. A teď se znovu budou sekat ty tuje a stavět znovu ty. Doufám. No jo, ale jo. Doufám, ale to bylo takový aha tenkrát. Já mám kamarády, oba dva v vrcholných manažerských pozicích, měli krásnou zahradu. A dneska tam mají slepice, teď rozrývají ten anglický trávníček, aby tam měli jahůdky a už začínají. Teď tam dali nějaké angrešty a rybíze a vlastně si uvědomili, že to bylo úplně zbytečné, že nechápou, proč to tam sekačkou furt sekali, že ten čas mohli trávit, proč je v něčem podstatě. A jsem rád, že to říká i někdo jiný, protože že jo, já tam můžu mít nějakou tu kognitivní disonanci, když jsem na to zaměřený, tak pravděpodobně mám... Tak to s obecním, že v tom jedou všichni, ale v mým okolí mám pocit, že jako je to fakt jako, že se to děje. Že se lidi já jsem v developerském komplexu, že slepičky nemůžu mít, ale hromada mých kamarádů prostě má slepice, má ovce, mají i jako králiky, že se to prostě vrací. To je jako veliká naděje. No. Nejenom to, že se vrátíme ke skutečnému jídlu, ale i že to jídlo to je vlastně kotva. To, že tam máš ty zvířata nebo tu zahradu, tak najednou tam začínáš žít, nemáš takovou potřebu odjíždět někam pryč, nepotřebuješ tolik že jo, nakupovat, o to víc vydělávat, nejseš tak utahaný, prostě zpřítomníš se, uzemníš se přes tu půdu a je to celý takový správnější. A máš pohyb přirozený, pohyb, no, jako je to... sehneš se, čupneš si, že? No. Jo. Což je samozřejmě nevýhodný pro naši společnost, protože zdravýmu, šťastnému člověku nic neprodáš, ty potřebuješ nemocný lidi, tlustý, že jo, ty, co chodí do Mekáče, jezdí autem, tak tam prostě
že jo, ty vytvoří spoustu pracovních míst, jo, výživový poradci, prostě farmacie, operace. Mně za měsíc tady stoupl průměr nachozených kroků o 1500 za den. Jo. Jenom taková malá blbost, jo. Ale protože musím tady se vyhnout ty tři schody. Mm. Nejezdím vůbec do obchodu teď, protože to všechno mám tady v ulici. Jo, takže se tady projdu, vyjdu, vlastně a to mám tam zaparkovaný někde nahoře na Nerudovce a vůbec ho nepotřebuju teďka. Blíží se poli, kdy ho prodáš. Zatím ještě nemůžu, protože jsi ty fotbaly, ale kdyby nebyly fotbaly, tak já ho střelím, jo, protože fakt je to krásný. Jo? Mě to, až když jsme ho prodali, tak jsem si uvědomil, jak strašně mě to osvobodilo. Nikdy neřekl. Myslím na tebe, protože jsem měl, před týdnem jsem si uvědomil, že ještě vlezím na zimákách. Říkám, tohle mě tak otravovalo, jo, tak strašně mě to otravovalo. Už zase pneumatiky. Teď jsem zjistil, že už musím zase na servis, olej a tak dál. A teď jsem se koukal, že v srpnu mi končí technická, takže zase znova. A myslel jsem na to, že já střelím, já prostě ho nechci, ale zatím toho měla prostě vozím na ty tréninky a na zápasy a všechno, tak zatím no, to tak je. Ale přesně to je důležité vždycky říct, že já dělám chytrýho, ale my to nepotřebujeme. Mm. Že když bychom byli v situaci, že prostě někoho někam vozím, nebo tahám někde nějaký věci, tak prostě to auto, nebo jsme někde na vesnici, tak to bez toho auta asi bych nebyl takový hrdina, že bych tam čekal na ten jeden autobus denně. No, omezili to strašně. No, to je taky zkušenost. Mm-hmm. Jo, je to krásný. Tak já věřím, že takový jako inspirativní hovor si člověk jako rád poslechne, ale že třeba někoho jsme zase mohli trošičku postrčit. Každý, děkuji. V tom životě se někam posunout, protože tak tobě je to na kolik teďkom? 50. Teďka. Jo, mě bude 44 a mám pocit, že se pořád učím. Pořád se něco učím. Jo, já samozřejmě se zabývám dětma, jo, to je pro mě jako hlavní, ale teď mě právě strašně baví tyhle věci. Jo, snažím se, už nechodím s jegelitkama do obchodu, už mám naši ty pytlíčky na ty svůj. A takové jako věci postupně prostě přirazím do toho svého života a rozhodně to baví. Teda. No a proto my potřebujeme vlastně inspiraci, my potřebujeme se rozvídat o lidech, který dokážou už takhle žít. Protože že my jsme se nenarodili do doby, kdyby jsme byli jako přírodní národy napojení na sebe, na ty přirozené instinkty a věděli jsme, jak žít. Nenarodili jsme se do doby, kdyby nám dali nějakou knížku, kterou typu Bible, Korán, Tora, kterou bychom si měli přečíst a podle toho žít. My jsme se narodili do doby, kdy koukáme na ostatní a podle toho žijeme. A protože žijeme v tom konzumu, tak dost snadno se nám může stát, že aha, auto, aha, barák, aha, korporace a už fičíš. Aha, děti do školky, na kroužek, žijou výkon, jeden, kdo to dotáhne nejdál. A pak najednou prostě se potkáme v čekárně u doktora se syndromem vyhoření nebo prostě někde u psychiatra prostě si jdeme pro prášky nebo na anonymních alkoholicích, kdy si povídáme o tom, jak prostě se naučíme chlastat. No, tak to je blbý a proto si myslím, že jsou tyhle ty rozhovory tak strašně důležitý, proto jsou ty knihy tak důležitý, proto jsou jakýkoliv srazy, kde lidi vlastně, teď jsem potkal paní krásnou, co dělá swapy. Vůbec jsem nevěděl. Nevím, co to je swap. Swap je, nikdy jsem to nezažil, ale předpokládám, že to je něco jako blešák. Aha. Tam ty přineseš své věci, které už nepotřebuješ. A to může být triko, knížky, koloběžka, kamera, cokoliv vlastně. Co už nepotřebuješ. A vybartruješ to vlastně, si odneseš jiné věci. A co oni dělají, je, že se snaží vlastně napříč naší zemí školit v každé čtvrti, v každé obci nějakého člověka, který by pak, ona mi říkala, šířil swapovací kulturu. Což je prostě tak nádherný, že o tom přemýšlí, že vlastně tohle tě svede dohromady, že najednou je tam hromada lidí, kteří normálně by se nepotkali a vlastně přetahujou si tam nějaké věci, potkají se, navážou že vztahy. Je to velmi lokální věc, takže to jsou prostě sousedi. A jo, my jsme se potkali na swapu, už to fičí, už prostě jedeš s dětma, už prostě něco vymýšlíš a už nejseš prostě osamělej, nejseš tolik chycený v tom závodění, vydělávání a tak dále. No a to je prostě naděje, to je prostě, toho je, jen o tom vědět to a propojit se. Pak si myslím, že jako se to prostě může povíst, když se prostě propojíme přes tyhle ty projekty, tak o to líp můžeme zatlačit na ty systémové změny. Krásný. Děkuju. Děkuju. Tak mějte se moc hezky a zase třeba na nějakým dalším povídání. Já se utěším. Ahoj. Ahoj.